Konečně se mi v Pet Simulatoru X podařilo získat Titanic Jellycatku. Jestli chceš vidět, jak se mi to podařilo, tak určitě dokoukej až do konce. Budu rád za každý lajčík. Tak už ti nebudu lhát, mám tu momentálně novou lásku. No, kromě Marshmallowka samozřejmě neříkejte jí to. A je to samozřejmě Jellycatka. Hrozně se mi líbí ty pomeranče, mám na ně totální chuť a dneska ji prostě získám. Taky si můžete všimnout, že vždycky v té Jellycatce může něco být. Bylo by docela cool, kdyby tam třeba padnul Preston, ale na to, co koukám, je 1%. Ty krásno, to nevím, jestli mě padne, no. Tak jo, tu Titanic Jellycatku jsem sehnal tak, že jsem se prostě procházel tady random po Pet Simulátoru a prostě jsem ji tady viděl ležet. Jen taky tady někdo hoši nechal. To si děláš prdel. Kam normálně samotná Jellycatka, to určitě beru. No a takhle jsem získal svoji Jellycat. No dobře, kecám, takhle jsem ji nezískal. Hečnu jsem ji samozřejmě ve vajíčka. Takže už si jdeme teda pootvírat nějaký vajíčka. Samozřejmě, jak jsem slíbil, tak všechno z těch otevřených vajíček, což samozřejmě budou tady ty huge peti a tyhle, tak budu teda darovat do soutěže, protože v minulém videu jsem to říkal, takže jdeme to otevřít. Takže už ani jdu do svojí grupku a nula robuxu? Já mám nula robuxu! Hoši, vy si nekupujete můj merch? Však mám takový cool hadry. Já vím, měl bych ještě jako přidat, ale stejně, čekujte to. No nic, tak plán B, budu se muset koupit za svůj vlastní cashos. No proč to vajíček, hoši, to nedám? Dobře, takže 10 vajíček za 3200 robuxů. Konečně kupuju, bum, paráda. Mám teda nějaký vajíce a jdeme otvírat. Budu otvírat tady na svém klasickém spotu, protože kdo neví, tak tady mi padnul ten Titanic. Slyšel jsem, že to máte vždycky otvírat na tom místě, kde vám padl předtím. Nevím, jestli to je pravda. Slyšel jsem ještě ale o jednom hacku a to je to, že si máte na rameno vzít takovýho toho special peta. Tak já se po něm mrknu. Kupoval jsem si Titanica, kterýho bych jednou chtěl získat. Samozřejmě bych jednou chtěl získat Bloopfish. Doufám, že se mi to podaří. No nic, jdeme teda otvírat vajíce. Co se? Budeme to otvírat po třech. Takže bum, tři vajíce. Let's go, hoši, držte mi palečky, ať tam konečně něco padne. Co jenom exkluzivky? Hoši, tohle je moc, ale jsou fakt mega pěkný ty peti, to fakt jako musíte uznat. Tak jdeme dál. A zase? Je tam jako nepadne ani huges? Zase jenom exkluzivky, tohle je mega smůla. Bum, po jednom vajcu a na tohle se budu teďka momentálně soustředit a budu na něj klikat co největší silou, aby tam něco padlo. Exkluzivka zase. Dobrý jo, tak otvíráme dál. Tak jo, kamaráde, otvíráme tady další tři vajca. Wait a second, šikuje, bude to huges? Minimálně je to huge. Ty vole, to roste docela dost. Let's go! Ty vole, co? dělej, ty vole! Bum, jak to puklo, hoši, výbuch! What? Co to bylo, kámo? Co to bylo? Však to bylo tak z 15 vajíček, kámo! Jellycatka, kámo! Ty tady dělisa! Ty vole, dělej, připíro! Takže mám novýho Titanicose! Mám 4 Titaniky, hoši, ty vole! Od teďka mě uvidíte takhle se 4 Titanicosema! My mám něco uvnitř, na to jsem úplně zapomněl, co tam je, hoši! Tam je čestka! Hoši, já to mám čestku! Ty vole, ne! Ty krásu, mě se to úplně hrabe! Tak tohle je mega! Ty vole, tohle jsem vždycky chtěl, jak bouncuje, to si samozřejmě hnedka vyzkoušíme. Čestka je 15%, první je coin, potom je diamant a my máme třetí 15% šance. To bude určitě tím na ramenu, Bloopfishem, ten frajer se normálně uvěřil. Ty vole, no tak to je mega, počkej, já se zkusím projet. Juhu, jak to bouncuje, kámo. Bounce, yes. Tak tohle je mega, hoši, normálně to jede. Ty vole, za mě teda hustý. Teď mi hoši řekněte, co je lepší, jestli Korgi, anebo tady ta Jellycatka. Takže jsem normálně otevřel z 15 vajíček nebo z kolika strašně málo vajec a získal jsem teda novýho Titanic Jellycatku. Haha. Ano, počkat, nebylo to náhodou jiné? Ach jo, kolik ještě musím otevřít těch vajíček, aby mi konečně padl ten Titanic Jellycatka. Co to? Kámo, to snad ne? Hej, kámo, nechceš tradenout mýho Titanica? Ty krávo, hoši, a tam je vevnitř čestka. Kámo, to vypadá mega. Navíc by se mi docela jako hodil do sbírky a hlavně do indexu, že jo, protože ho v indexu ještě nemám zapsaný, jo. Ty krásou, no jsem kam fakt dal, hoši. Je to tady Jellycatka a uvnitř je čestka. Ty krávo, nemáme tu samozřejmě cenu, ale extrémně cenej petoš. Hele, já ti za to dám samozřejmě něco mega cenýho. Proč já se podívám, jestli ještě nemám Prestna. Jsi, mám tady Big Maskota, kámo, tohle musíš vzít. Pojď mi, kámo, že to bereš. Kámo, to je jasný, to si myslím, že je pro tebe lůz. No jasnačka, kámo, že to je pro mě lůz. Ty vole, hoši, je to tam? Normálně jsem to vytradoval, paráda. Napište mi do komentářů, jestli tohle byl pro mě win nebo lůz. Hele, díky, kámo. Jasný, není problém. Jak si vám věří, retoč. Let's go, hoši, už je můj pátý zapsaný Titanic. Ty vole, Titanic Jelly. No, zbývá mi jich ještě pár.
pohár, ale za mě docela slušný. Počkej, ten trade byl docela nereálný. Nebylo to spíš takhle? Dobře, že mám se tady sejít s džunglesovou mámou. Prýt má nějakýho novýho peta, který se jí vůbec nelíbí. Tak schválně. What? Džunglesovou mámou, kde jsi to sehnala? Co jsi, Dangly? Tradeovali jsem. Ty krásu, no tak tohle je mega. Takový totální titanic, ostry vole. Myslíš to Haribo, že ne? Já moc Haribo nemusím. Nechceš vytradovat toho gumovýho medvídka, však je to jaký vergl. Jo, máš pravdu, Džunglesová mámo, to je jaký vergl, hele, hnusnej, klidně s tebou dám tradat. Ty vole, oči, jak tohle je moc. Hele, Popketka je sice moje láska, ale za tohle to určitě vytraduju, ty oči. Hele, tak díky, Džunglesová mámo, že jsi mi zrovna dala luxusního Titanicos. To je ten nejnovější. Mě tohle těžce nezajímá, je to jaký vergl. Ale panečku, ta Popket, jojo, ta se mi líbí, takže mám win, ne, vyhrála jsem, díky, šmejde. Jo, je to win. Jo, si tak tohle je paráda. Prej Haribo medvídek. Je to takový skoro Haribo želé, že jo? Mystic Corgi má cenu 5,3 trilionů. To není tak špatný, když jsem koupil za 6, to nebyl takový lůz. Ale podle mě tak Jelly bude mít taky okolo těch 5, doufám. Kolik má třeba hologramka? Hej, ta je mega, ta šla trošku dolů, ale 4,9. Takže Džunglesová máma projela třeba 5 trilionů. Easy. Takže takhle jsem získal, nebo počkat, nebylo to náhodou takhle? Jo, šel jsem si prostě na poštu, přišel mi totiž poštou Titanic. Doufám, že bude nějaký kvalitní. Počkej, jak dáš do krabice Titanica, když není reálný? To přece není ten plišovej. Mimochodem, když už jsme u těch plišových, tak určitě se budu snažit o tohodle přesně Titanicose, o tuhle ketku. Máme tady ještě samozřejmě tady toho draguna, ale tu ketku určitě chci. Tak jo, chvíli to tou poštou trvalo, ale konečně ho mám. Luxus, ty vole. No dobře, no tak to jsem. Počkat, poštou vlastně Titanici nechoděj. No dobře, tak to bylo takhle. Pane, jste si jistý, že chcete darovat většinu svých orgánů kvůli tomu, abyste získal Titanica? Jenom většinu svých orgánů a ne všechny. No já stačí, to se vyplatí, kámo. Hele, rozfikni mě, vem si klidně mozek, ale chci Titanica. No, obávám se, že mozek určitě nemáte. A to je pravda, kámo, tak všechno kromě toho mozku, o který vlastně nemám. Prostě to jak zařídit, mám tou Titanica. Ale nazdar, kamarád. Čekuj to, hele. Zrovna jsem se jednal svýho čtvrtýho, čůzdar, hoši, no jo, děláš si p***. No jo, kámo. Takže jsem tady ještě musel samozřejmě zaflexit před kábrama. Tohle, hoši, je můj teda čtvrtý Titanicos, mám brutální radost, že ho mám. Jdete do p***, všichni. Hele, já si tady dám fotečku se všema, protože s novým Titanicem. Oh, kámo, nemusíš tě oblizovat ucho, jo? Brzdi, brzdi, mě nic nekoupí. Jo, koupila mi to Džunglesová máma, hoši. Takže hoši, zvykej si, že teďka budu běhat se 4 Titanicama, takže jsem zase upgradeoval svoji sestavičku o jednoho Titanica, abych mám husky takhle v popředí. Já jsem spokojený. Ty krávo, týpečku. Kámo, musíme mu něco dát, hele. Kamaráde, to vydávám tady fríčko, jo. 500 mega, let's go, je to tvoje. Protože má samozřejmě můj Džunglesovský merch, kdyby si i ty měl Džunglesovský merch, tak dostáváš něco zdarma, že jo. Vidíš, tady týpečkovi jsem zrovna poslal 500 mega a co jako dost cený exkluzivky. No a myslím si, že to potom upgradeuju na huge. Jinak ještě rychle najedeme tu soutěž o ty exkluzivky, jak jsem slíbil, a hoši vyhrává. Hodně štěstí všem, Adélka Bezinka. Posílám ti všechny exkluzivky, co mám. Ty nový. Budu ve videu. Kámo, tu se ještě rozmyslím, jestli budeš ve videu, jestli budeš hodnej. Já to jdu samozřejmě Adélce poslat. Všechny ty exkluzivky, co mám, boom. Adélka Benzinka. Počkej, to není benzinka. No nevadí, já ti tady natankuju, jo. Natankuju ti tady pár exkluzivek. Já musím po jedné, děláš si. Ale to mě zabije. Počkej, ještě tady prase a tady toho podrázka, máme to všechno. Takže Adélko Benzínko, nebo benzínkovej sirupe, máš to tam, samozřejmě ti gratuluju, že jsi vyhrála. A hoši, já mám brutální radost, protože teďka tady budu flexit se 4 Titanicousema. A tenhle frajer má ještě v sobě čestku, co chcete víc? Tady máte další dvě videa, které určitě sledujte a uvidíme se dál. Jo, a když na tomhle videu bude 3000 lajků, tak si uděláme brutální soutěž.